Takže ahoj, máme tady středu a dneska se jdeme zacvičit ven. Máme krásný počasí, 18 stupňů, takže já se těším a dneska máme speciálního hosta, takže jdeme na to. Jak jste si mohli všimnout, tak jsem ostříhanej. Dneska jsem se byl stříhat, takže abych byl lehčí na té statice a ty kliky mi šly líp. A jedeme právě do Ústí se zacvičit. A jak jsem říkal, dneska nás vlastně navštíví i Petr Lešák. Jeden z nejsilnějších lidí tady v Česku, co se týče statiky. Takže na to se hodně těším. A hlavně máme 18 stupňů, takže paráda, konečně se dá venku pořádně cvičit. Takže vezmu vás sebou a pojďte se mnou. Vás moc není teda. Čekáme na tebe. Čekáme na tebe, víš, ale... Ahoj. Čus, Zendo. Čau. Toto, Ondra. Ahoj. Ondra, čus. Těší mě. Ahoj, se známe, víš, trošku. Prostelkně. Čus. Ahoj. Čau, ahoj. Já jsem rád, že jsi dobře dojel, tyjo. Ty vole, hej, ty lidi. Na té silnici, tyjo. Ale degeši. Neumí jezdit. Ty dobrý ponožky, tyjo. Díky, díky. A já jsem měl směrem na Ústí, ne? A tam je, se to rozdvojuje, jedeš na Prahu a pak na Ústí. Nějaký týpek jede vedle mě a ty průj se zužují jako do jednoho, ne? No. Máš takhle Ústí a to je Prahu. Ona to nějak nevypočítala a málem to do mě na Prahu. Tak já musel jít na Prahu, ne? Ty vole. Tak jsem měl dalších 15 km navíc, abych se pak otočil. Ten klub se pro nás obětoval. Ty rada. To oni mají pravdu, že my jako máme jako workoutovou skupinu jako a den to tam úplně balamutili, já jsem to tam četl. Fakt? Přijď za náma do Prahy. A otočil se za náma. Tady, z Teplic. Jo, tady z Teplic. No jako, tady to je Ústí, víš to? Kousek, no. Kousek. To už tady jedete taky bomby, jo? Tak co máme dělat, jo, tady bez tebe? Ty vado, tak... Peťa je víc. Na jedný ruce. OK. Peťa se jinak rozsvičuje. Takže jdeš na ten Maltés Max Hold. OK. To nebyl white flag. Ha. No, uvidíme, určitě. Yes, pojď. Dávej. Hezky, peska. Zapomněl jsem počítat, ale moc pěkné. Tak pojď, co se naučil? Ty vole, teď to musím pojď, dát. Je to tvoje, je to tvoje. Už nemáš na výběr, pojď. Tam nějaká izolapa? Ah, škoda, škoda. Byl nahořené. Ty jsi tam byl a řekl jsi, a tak ne, schodím se. Řekl jsi, já teď to natočený, už tam vždycky bude. Tak, že to umím, to nesmí tak být. Radí. Hej, tak dáme druhý pokus. Druhý pokus, maslap. A pojď. Maslap, no. Pojď pořádně se spevnit a zatáhni brutálně. Pojď. A teď? Tady. Jo, to je ono. Tohle je úplně rezerva. Jo. To se tam ještě tlesknul to. Peťa. Tak jo, byli jsme vlastně skoro v půlce tréninku. Zatím se tady jako trošku rozehříváme, síla vždycky chodí na konec. A s Peťou vlastně zkoušíme nějaký komba, takže to tady budete mít. A uvidíme, jaká bude síla dál, nějaký komba, dynamika úplně nevím.
Takže co půjdeš za kombo? Tak půjdu Maltese, pak spadnu na zem, zvednu to ve full planchi nahoru, okay. Možná one handstand a tím to snad bude končit. Ok, tak good luck. Jo, dík. To mění celou situaci tohleto. Hey, game changer. Ale jo, to je dobrý. Jo, tak jo. Hezky. Pojď. Easy, pojď. Hezky. Pěkně. Nevadí. Ona ho vyfakovala, jo. Tak, tady máme originální stativ. Kdybyste neviděl jak, někdo, jak si poradit, tak originální stativ. Já jsem zatím prošel všechno s jedničkama, ale ty vole, ale jsem tam... I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see. I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see. I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet. Cause mentally. I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. Tak jo, tak už máme konec tréninku skoro a tady se jenom docvičíme, dáme nějaký bomby, rozehřívačky a díky Péťovi, že dojel a že jsme dali trénink a to je všechno asi.